Hraju lazebníka Svinyho Todda, který se vrací po 15 letech do obvinění zpátky do Fleet Street, aby se pomstil soudci a zároveň se potkal se svou ženou a dcerou. Já hraju takovou rozkošnou postavu za odměnu, jmenuje se paní Lavitová. A to taková velmi temperamentní, dynamická vlastně pekařka pirohů. Co mě baví na tomto muzikálu je ta muzika, protože ta je nádherná. Tam Sondheim to napsal velmi krásně, ale velmi složitě. Myslím si, že to je tak jako druhá nejtěžší inscenace, co jsem jako kdy dělala. Je to hodně těžké dílo. Na vážno horor to teda rozhodně není. Jako je to hororový téma, to teda jako jo. Ale myslím, že to bude jako na druhou, když se tam jako povede ta komika.